téhle řady Silver Select od firmy Rough Rider už jsme si představili mnoho kousků. Tohle už je asi poslední, protože je to, to zdobení jsme viděli, je překrásný, ale je na všech nožích z té řady stejný. A, takže je asi zbytečný si představovat ty běžný tvary nožů. Tenhle se tady objevuje proto, že má 4 čepelky, je to model Congress, který jsme si tady mockrát nepředstavovali, možná ještě vůbec nikdy. Má takhle dokonalou výbavu. 4 čepele, to už je opravdu slušná zásoba. Bych se nerad říznul. Takže takhle krásně vybavený nůž. Všechny čepele ostrý a použitelný. To už tou ostrostí tolika čepelí nahradí větší zavírák, protože čím je ostřejší čepel, tím je potřeba menší nůž, protože nemusíte tak zabírat. Je taková trošku jednoduchá teorie, ale v podstatě by to mělo fungovat. Zahnutej. Zajímavě. No, po práci skvělý. Takže takhle vypadá model Congress z té klasické řady dětkovských zavíráků.